špeciálneho Fashion Timeu, ak sa pýtate špeciálneho prečo, tak preto, že tu máme špeciálneho hostia, a to nášho nového šéfa Andreja Babiša. Dobrý deň. Dobrý deň, šéf ešte nie som, ale možno budem. Je, Andreja, nemohli by sme si týkať? Tak ne, neviem, možno příště. Aha, tak začínáme. Poradíme, jak se oháknout do práce slušně, ale šmrncovně. Zpěvačka Dáda Patrasová chytila na pasece žížalu a krom toho má ráda italskou módu. A nakonec krutopřísná módní policie. Sledujete Fashion Time. Téma tohoto dílu je biznis, móda pre ženy. Andrej, prezrate nám, vy sa v biznise pohybujete stále. Tak aká móda sa vám na ženách páči? Tak páči sa mi kostýmky a rozhalenky do stupňov, vysoké opatky. Uh-huh. A teď trošku zajímavější otázka. No. Líbí se vám víc zrsky nebo víc blondýny? Jasně, že blondýny. Jasně. To je podle mě znamení, nemohli bychom si tedy konečně potykat. No možná, ne? Může, tak jo, tak čau. Tak ahoj, já jsem Andrej. Andrej, čau, já jsem Martina, můžeš mi říkat Máťo, třeba. A já jsem Máťo. Lenka, kdyby to náhodou bylo potřebné, tak si můžem koupit blond parochu. No hele, tak jo, můžeš rovnou jít jí schánět, my to tu s Andrejem zvládneme sami. Jo, můžeš jít, čau. Ale tak prosím vás, vy si tamhle tajtrlíkujete někde ve studiu a veškerý biznis a práce zbyly opět na mě, jako ostatně vždycky, že? No, milé dámy, dneska si probereme malou powerpointovou prezentaci ohledně toho, jak byste se měli oblékat na jednání, schůzky s klientem a nebo do práce, pokud teda zrovna nepracujete v masně. Ale jako já, v tvrdým biznisu, kde obstojí jenom málo kdo. Když se řekne business móda pro ženy, vybaví se asi většině nudný sukňový kostým, sterilní košile a aktovka do ruky. Terko, to, že by byla formální móda pro ženy nudná, to už je dávno mýtus, protože naopak je hrozně variabilní a dá se v ní spousta jako nových věcí kombinovat. Tak to jsem zvědavá. Rozhlédnout se půjdeme po nákupním centru Palladium. Ty variace jsou poměrně rozmanitý, můžeš si prostě vzít formálnější šaty a oživit je třeba nějakým pásečkem, nebo můžeš mít kalhoty od kostýmku, které jsou se zvýšeným pasem, vemeš si k tomu topík, nebo třeba můžeš úplně jako vypustit košily a vzít si místo ní do kostýmku nátělník nebo nějaký topík v jemných barvách. Tím nátělníkem ten outfit vlastně odlehčíš. A abychom se v tom množství nestratili, pojďme si to přece jen projet kousek po kousku. Sukně. U sukně je hlavně důležitá barva a samozřejmě délka. Musíš tu sukni vlastně mít přesně po kolena a co se týče rozparku, tak ten může být umístěn jenom vzadu a jenom těsně po kolena, musí být jenom malinkatej. A samozřejmě sukně by měla být do pasu, neměla by to být nějaká bokovka. Můžeš samozřejmě si vzít buď pouzdrovou sukni, anebo rozevlátou sukni, která bude do půly lítek, ale tam už samozřejmě to trošku závisí i na postavě, protože jakmile je slečna trochu menší, tak jí to bude zkracovat nohy. Důležité je zapamatovat si, že na formální jednání se rozhodně nehodí působit vyzývavě a sexy. Mini sukně proto nechte doma. Šaty. Šaty na formální schůzky mají vlastně stejný pravidla jako ty sukně a akorát s tím rozdílem, že sukně se hodí spíš přes den do kanceláře a ty šaty prostě můžeš vzít na nějakou formální večerní schůzku. A co se týče těch šatů, určitě by měly mít dílku po kolena nebo pod kolena a měla by si zvolit takový ty malý černý, který jsou vlastně hladký, bez jakéhokoliv velkého zdobení. A samozřejmě měly by mít rukávky. Ve chvíli, kdy máš šaty bez rukávů, tak přes ně musíš přehodit sako. Kalhoty. U kalhot určitě nevol těžký bavlněný materiály a pokud má slečna jako skvělou postavu, tak bohužel musí zapomenout na upnutý kalhoty na tělo. Ty kalhoty musí být rovné a trošku volnější a můžeš nosit i džíny, pokud to dress code dovolí, ale ty džíny musí být zase rovný střih, tmavě modré, bez jakýchkoliv aplikací nebo zabarvení. Košile. Klasika je bílá, to je nadčasovka, ta se hodí vždycky, ale určitě se vyvarovat třeba nějakým úplně výrazným křiklavým barvám. A co se týče zapnutí té košile, nemělo by to být pod úrovní třetího knoflíčku. Nikdy by nemělo být odhalený břicho, takže na to bacha i na délku košile. Košile a blůzky jsou naprosto ideálním formálním svrškem a vězte, že i když je máte zcela zapnuté, jsou proklatě sexy. Lze je kombinovat do kostýmu, k sukni i k džínům.
Mimochodem, pokud si berete světlou košili, volte vždy tělovou hladkou podprsenku. Však vy víte proč. Boty. Spíš volit decentnější menší podpatek, neměli by mít otevřenou špičku a co se týče barev těch bot, tak rozhodně klasika černá, potom tělová, hnědá nebo i červená. Kabelka. Kabelka musí mít vždycky adekvátní velikost a měla by samozřejmě ladit s botami, ale jenom stylově. Už prostě se vůbec nenosí, že by byla sladěná kabelka, pásek i boty. Pokud pořizujete business kabelku, nemusíte vybírat jen mezi černou a hnědou. Zkuste bílou, tmavě zelenou nebo červenou. Rozhodně se ale vyvarujte napodobenin luxusních značek, výstředních nebo roztomilých kabelek. Ani šperky v biznisu by navzdory všem dnešním trendům neměly být výrazné. Tady míň znamená vždycky víc. Rozhodně se vyvarovat nějakým masivním náhrdelníkům, masivní bižuterii. Ani řetízek by neměl spadat do výstřihu, ale být pěkně u krku. Třeba může zvolit jenom decentní nárameček. Vůbec to jako nesmí nějak cinkat. Co se týče náušnic, tak jenom jeden pár a vždycky decentní. Takže třeba malý perličky nebo malý zlatý pecičky. A rozhodně by se měla vyvarovat i nějakým náramkům na kotník a takovýhle z ty šílenosti. To prostě do práce nepatří. A abychom nezapomněli, i tentokrát je tu samozřejmě soutěž. Soutěžit můžete už teď na našem Facebooku. Hodně štěstí! Sledujete Fashion Time, naším dnešním hostem je stále Andrej Babiš. Andrej, vy jste zo Slovenska, že? Pôvodom, ale teraz som Čech a učím sa česky úsilovne. To pekné, ja som tiež zo Slovenska, tiež sa učím česky, toto máme veľa spoločného. Hele, ja si to nemyslím, môj táta je Slovák a my dve spoločného nemáme skoro nic, tak to sem nemotej. Uče, prosím ťa, my sa spolu teraz rozprávame, hej, pekná znechaj. A prosím vás, akú hudbu počúvate? No, Andrej, jakou posloucháš hudbu? Já? No, tak já počívám, poslouchám, já jsem odchovaný na Patejdlovi, Elán, Tým, Habera, Šbírka. A například ze zahraničných? Brian Adams, kedy si dávno Deep Purple, Roxette. A co třeba taková Dáda Patrasová? Dáda Patrasovou znám, no. A co její? S dětmi občas. A co její hudba? Dobrý. A naše nejoblíbenější zpěvačka a hvězda dětských srdcí Dáda je tu s námi. Dádo, jaký máte vztah k módě? Od malička vesměs mám módu ráda, ráda se oblékám, ráda se převlékám, prostě člověk to má v krvi, vznikne potom jsou takový komediant. Tak to bylo docela slušný a logicky poskládaný souvětí. No, popojedem. Jaký styl vám sedí nejvíc? Já jdu z představení pro děti, takže jsem teď oblečená ve stylu svého představení pro děti. To musely být trochu masochistický děti, ne? Já miluju nápaditost a Italové prostě jsou bez konkurence. A třeba když se podíváte na tyhle boty s tím zipem, stačí málo a je to tam. Gól! No, Dádo, a co kostýmky? Nosíte? Jeden z nejkrásnějších kostýmků pro mě vymyslela nebo nechala ušít Alena Wilson. Kostýmek bežové barvy, letní kostýmek z jedvábí. Tento kostýmek jsem si vzala třeba na dovolenou, kde jsem ho použila jeden jediný večer a ten byl uchvatný právě možná díky tomu kostýmku. Moc se všem líbil. Ah, tak to jsou báječné zprávy. Víte čo, vy jste neskutočný fešák, vždycky dobře oblečený, kdo vás oblíká? No samozřejmě moja manželka. Oh, to je pekné. Ona má na to nadanie a robí interiéry a je moc šikovná. Pekné. Máš manželku, jo? No mám, no. A jaký? Krásnou, mladou. Miluju. No, tak jediný štěstí, že má teda aspoň dobrý vkus, protože kdyby ho neměla, tak je u nás vodní policie, očešem o ty tvé pověstný miliardy. Tam lítaj pokuty, hlava nehlava. Velmi povedený model, který z Terezy dělá hvězdu světového formátu. Jednoduchý outfit doplňují jen výrazné náušnice a originální psaníčko. Dokonale vyvážené a pak to funguje, bez pokuty. Decentní jednoduchý model hodný trojnásobné maminky. Je vidět, že Eva neměla na této akci velkou chuť se předvádět a zvolila pohodlný model, který neurazí ani nenatchne. Ona si to ale může dovolit, takže bez pokuty.
Fajn svěží šedivý model zpěvákovi sluší. Sako mu pěkně sedí, jen za nás bychom obuli bílé tenisky, ale ani za ty, co má dnes na nohou, se nemusí stydět. Bez pokuty. Bohužel je tady loučení. Andrej, děkujeme moc, že jsi dorazil. Těšilo nás, bylo to bezvadný. Díky za pozvání a bylo to moc fajn. Andrej, děkujeme vám, ano, děkujeme. Bylo to moc milé. Krásný, všechno milý, perfektní, nejhezčí. No a nezapomeňte, pro vás platí pořád. Chcete-li být za kočku? Sledujte Fashion Time na Očku, no a na budouce se mnou na téma zaměstnaně modelka. No ale ne, to se tě úplně netýká, že jo, no ale tak co už. No tak rozhodně víc než tě, no. Čau. Tak čau, koukejte na Očko. Schůzky s klientem a tak celkově do biznisu. Pokud teda zrovna, ne, teďka jsem to posl... Biznis schůzky, pracovní jednání, teďka jsem to zase podělala na schůzky s klientem, na pracovní jednání a do práce. Proč?